Mermedovi. Děkujeme velice. Myhla, a k zemi blížila se rychle cihla. Vypadalo to, že nestihne to stihla. Zrovna hlavy kousek kamene i hla. Jsem moudrý, teda on to říkal jinak, ale hurá. Po té pilu, co jsem tě vyvlítěl zpát. Všichni psi, ti jatři s vážnou tváří sdělili mi, že jsem zmrt. Vík stál, měřili mi zrovna tlak, jak teplí bratři usmívali se na sebe. I já se smál, jen za mnou cvakli, kliky, kliniky, cvakli, kliky, kliniky, cvakli, kliky, kliniky, cvakli, kliky, kliniky. Nebolí. A hlavně rytmu. Takhle končí Ondrovi kouřový pauzy. Takovýhle díla nosí. Ne, s bubeníkem jsme to vymysleli, takovýhle hnus. Nic hnusnějšího, že vás dneska večer to není bubeník, to je hubeník. Jo, my totiž, náš bubeník je totiž docela výjimečný. On totiž jako například jediný z nás není náš ničí příbuzný. A taky... To zase není taková ostuda, to je spíš chvála. A taky je volnej dneska večer. Jo, holky i kluci. Ale aspoň na chvilku. Co? A spíš teda ty hulky. A taky je výjimečný taky tím, že jediný z nás nespívá. A to už je volné. Volný CZ. Volný CZ.